Ahoj, dnes si řekneme něco o tom, jak jsme zaváželi základovou desku a jaké jsme použili materiály a s čím jsme se v průběhu této etapy potýkali. Tak, jak je vidět na videu, tak dnes tu máme bagr, co nám právě naváží a rozhrnuje betonovou drť uvnitř základové desky. Na zavezení jsme použili betonovou drť místo štěrkodrtě, důvodem byla i cena, ale podařilo se mi náhodou sehnat velice pěknou a hlavně čistou betonovou drť s frakcí od 0 do 32 mm. Takže se s ní hezky pracovalo a jak je mezi tím i ta jemná frakce, tak to všude pěkně zapadlo a následně se to i hezky udusávalo. A navíc ta betonová drť se potom i hezky spojí s tím čerstvým betonem při betonování základové desky. Když to vezmu z hlediska ceny, tak mě vyšlo celkem 44 tun té drtě na necelých 7 000 korun včetně dopravy. Přijeli jsem zhruba 4 Tatry a doprava mě stála 800 korun za každou Tatru, takže si myslím, že to je hezká cena. Tak, jak na videu vidíte tu bílou plochu, tak to je 300 gramová geotextilie, která je položená v celé ploše a pod ní je zavezená a udusená zemina z výkopů ze základových pasů. Na tom je vnitřní kanalizační trubka a mimo desku pak leží venkovní trubky pro napojení z kanalizační přípojky. A to je právě to, co nás při stavbě základové desky potom nejvíc potrápilo a stavbu té desky to prodloužilo zhruba na 2,5 měsíce. Proč? Důvodem je nízký sklon kanalizačního potrubí. Zřejmě při zpracování projektové dokumentace nikoho nenapadlo zkontrolovat, zda je kanalizační přípojka dostatečně hluboká a tím to vlastně celé začalo. Takže když jsem postavil první řadu ztraceného bednění, tak jsem si říkal, že by stálo za to zkontrolovat, zda nám vůbec kanalizace správně vyjde, tak jak ji máme v projektu. Abychom nepostavili základovou desku a pak jsme nezjistili, že nám nesedí sklon. Tak jsem vlezl do kanalizační přípojky, změřil jsem si ji hloubku a tam už mi to nesedělo. A jak jsem to počítal, jakkoliv jsem to počítal, tak mi vycházelo, že se vůbec nevejdu do sklonu, který by měl být v ideálním případě 2,5 cm na metr. Máme totiž starší kanalizační přípojku, která je mělčí a bylo by nejdřív nutný pozemek navýšit, ale to už nebylo možné samozřejmě. Takže jsem pozastavil stavbu základové desky a vrhl jsem se nejdřív na připojení ke kanalizační přípojce a chtěl jsem to rovnou spojit s napojením na vodovodní přípojku. To teda zajišťoval švak a podařilo se mi to celé spojit do jednoho dne. Po komunikaci s švakem jsem se dozvěděl, že by bylo dobré, abychom dodrželi alespoň sklony 1,5 cm na metr a s trubkami o průměru 160 mm. A ty jsme tam vlastně už měli nakoupený. A kdyby jsme se náhodou dostali pod 1,5 cm, tak bychom už museli použít rouru 200 mm, ale to už je úplně limitní sklon. A v tuhle chvíli tam může hrozit, že ty trubky by se v průběhu té trasy mohly ucpávat. Což je pravděpodobně i problém našeho souseda, který ten sklon má asi opravdu nízký a dochází tam k ucpávání trubky na konci kanalizační přípojky a musí se to jednou, dvakrát, třikrát za rok potom prošťouchnout. A tadyhle tomu já jsem se chtěl třeba jako vyhnout. Takže jsem základovou desku musel vytáhnout ještě o další minimálně 3 řady, protože podle projektu jsem měl mít jenom jednu řadu. Ale díky téhle tomu jsem se dostal na ten sklon 1,5 cm na metr a řešil jsem tam další problém. Mi při vzdálenosti 31 metrů od připojení by mi nevycházela trubka v desce v prostoru kuchyně, takže jsem nakonec musel tuhletu větev úplně vyrušit a jednu z těch větví, kterou teď tam máme vlastně 2, tak jednu z těch větví jsem prodloužil a udělal jsem vyústění až na druhé straně domu u obvodového zdiva, který se potom vyvede do zdi a tu kuchyň vlastně potom napojím právě přes obvodové zdivo. No a ještě jsem pak udělal, že jsem samotnou základovou desku, kterou máme v projektu s výškou 150 mm, navýšil na 170 mm a tím jsem si zajistil dostatečné betonové krytí, celkem 70 mm nad samotnýma kanalizačníma trubkama. Takže i v tomhletom jsem v normě. Takže tohleto mě potrápilo v průběhu stavby základové desky
a prodloužilo to i její stavbu na ty 2,5 měsíce.